Tak jo, tak se vás na to musím zeptat. Je to na vaše rozhodnutí, aby jsme se teda do toho vozidla dostali, jo? A asi teda tohle, protože u řidiča to nejde, to je blbý a to jsou děti. Tak, dobrý. A je to dobré. Ale v klidečku. Ahoj. Já se tam natáhnu, ať se nepořežete. Neboj se, potulíme tě. Neboj se. Bystrc 01, hráz 20. Jo, tak 01, jiná možnost nebyla, se souhlasem majitele vozu, toho ti dám za chviličku, jsme rozbili okno.